Ahoj, jmenuji se Honza Kareš a za malou chvíli, zhruba za 20 minut, se budu pokoušet o překonání 3 Guinnessových rekordů ve schybech. Za 6 hodin, což je 3288, za 12 hodin, což je 4020 a za 24 hodin, což je 4321. Tak držte pěstí, abych to dal, no. Děkuju moc. Mám za sebou prvních 15 minut, docela lehce šlo, první 200 chybů, udělal jsem 50×4, tak uvidíme, co bude teď další. No. Za trošku problém jsou ty rukavice, no, že ono jak tady začíná být teplo, tak ono se potí ruka a jak se tam malinko sraští ta rukavice, tak ona potom jakoby to začne tlačit, takže já se musím pořád střídat, takže bude problém s těma rukavicema a pořád to musí omotávka střídat, to je jediný, co bude problém. No. Rekord Guinnessu jsem překonal o 99 a světový rekord jsem překonal o 9. Takže mám konečné číslo, mám 3387 za 6 hodin. Teď si dám hodinku voraz a potom pojedu úplně pijánko, protože Guinnessův rekord je 4020 za 12 hodin, což mě chybí nějakých 700 chybů, takže pojedu úplně pijánko. Tak udělal jsem číslo větší, než jsem sám očekával, 4800, ani ne za 12 hodin, to je jako úplně super, jsem fakt nadšený, to vychází více jak 400 chybů za hodinu, takže super. Zítra ráno budíme se ve 8 hodin a uvidíme, jestli dám 1200 do 6000 nebo aspoň 200, prostě do nějakých 5000. Já uvidím, jestli ráno probudím, no, jak ty svaly budou bolet nebo něco uvidíme. No. Tak mám za sebou 5007 chybů. Na konci jsem si dokázal, že fakt jako bolestný mýtus, všechno je v hlavě. Dal jsem 10 chybů, i když jdu co hru po jednom, po dvou. No a ještě mi chybí 2 hodiny 40, tak ještě zkusím udělat třeba 200 nebo 300, uvidíme. Takže ukončil jsem rekord po 24 hodinách číslem 5761, což je číslo, který jsem vůbec nečekal, že dám, takže jsem happy. Děkuji všem.